Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem, dnes s přídomkem procesy skryté pod rouškou nebo za rouškou. A přeji vám samozřejmě příjemný poslech a začneme článkem z protiproudu z 27. března. Řecká fronta. První útok odražen. Boj se přesouvá zase na moře. Aláhovi Robinsoni. Neziskovky zalézají do děr. Všechno zlé je k něčemu dobré. Za jeden provaz. Vrátí se z Řecka na náš kontinent v uvozovkách normální demokracie? Pavel Kopecký komentuje poslední vývoj na řecko-turecké frontě, kde se z nenadání objevil nový, mnohem účinnější virus, než je svět sužující chřipka, a doufá, že se rozšíří přinejmenším stejně intenzivně. Ve stínu epidemie nové chřipky probíhá již měsíc válka o řeckou hranici, kterou se snaží prolomit invazní oddíly migrantů podporované tureckou armádou. Po tvrdých bojích, které zde probíhají od začátku března, se řeckým pohraničníkům ve spolupráci s armádou podařilo útoky odrazit a pokračovat v budování obranných valů před předpokládanou jarní ofenzívou. Odhodlání nové řecké vlády, která použila na obranu svých hranic speciální armádní jednotky, včetně těžkých zbraní, zaskočilo Turky i mocenské elity Evropské unie. Brusel, který spolu s neziskovkami vyzýval k takzvanému humanitárnímu řešení, což je známý pokrytecký výraz pro kapitulaci, ale neměl naštěstí sílu vytvořit účinný tlak na Řecko, aby se vzdalo. Epidemii ochromená Evropská unie má teď jiné starosti při pokusu o nemožné obhájit před ovládanými národy a státy smysl své protektorátní existence. Proto mohli Řekové tváří v tvář nejen migrantské invazi, ale také mohutné turecké armádě prokázat nebývalé odhodlání. Podtitulek Vlastenci a pátá kolona. Po celém Řecku se nyní začíná šířit jiný virus, než je ten, který donaha svlékl neschopný Brusel. Virus vlastenectví. Ve všech řeckých městech vlají prapory s bílými kříži na modrém poli a lidé spontánně vytvářejí domobranecké oddíly, odcházející bránit hranice před turecko-migrantskou invazí. Tato lidová mobilizace, kterou nikdo neřídí, dává sílu i řecké armádě, která je ve svém počínání stále sebevědomější a její velitelé jsou u veřejnosti stále populárnější. Tento týden, myšleno minulý týden, se na skandování Aláhu Akbar tisíců muslimských migrantů vrhajících zápalné láhve na řecké pohraničníky ozýval v odpověď zpěv vlasteneckých a křesťanských písní, které pouštěla armáda z velkých megafonů přes hranici. Zpívali společně vojáci, policisté i domobranecké oddíly, které přicházejí ze všech koutů země hranice bránit. Příznačný to rozdíl proti ufňukanému v uvozovkách zpěvu Zdeňka Svěráka, jejíž Česká televize, mediální centrála kavárny, chtěla neúspěšně proměnit v uvozovkách celonárodní kýčovité vzlikání. Podtitulek Klid před bouří. Situace statečných řeckých obránců je zvláště obtížná, také kvůli páté koloně neziskovek, jež se snaží migrantům, kteří již na řeckých ostrovech jsou, otevřít dveře do vnitrozemí a pomáhat jim z moře na pevninu. Domobrana se kromě obrany hranic a pobřeží soustředí také na tyto v uvozovkách otevírače bran a snaží se jejich činnost mapovat a účinně narušovat. Nadnárodní neziskovky, které v zemi působí bez ohledu na uzavření hranic, začínají zjišťovat, že řecká půda je pro ně příliš horká.
zvláště když jim místní obyvatelé dávají jasně najevo, že zde nejsou vítáni a že o Sorošem placené diverzanty nemají zájem. V několika případech jim Řekové toto poselství už sdělili nejen verbálně, ale také podstatně důrazněji, čemuž, jak se ukazuje, profesionální humanisté rozumějí nejlépe. Desítky proimigračních nadnárodních neziskovek proto dnes Řecko opouštějí. Na frontě samotné ale zdaleka vyhráno není. Teď už v podstatě je, protože koronavirus zastrašil nejen imigranty, ale i samotného Erdogana, takže ty imigranty z řeckých hranic stáhl už minulý týden. Zatímco řečtí obránci posilují hraniční valy a doplňují nejvíce ohrožená místa těžkou technikou, invazní jednotky mapují terén a přisouvají posily zkušených bojovníků Al-Kaidy a Islámského státu ze severu Sýrie z Idlíbu, odkud tyto teroristy vyhnala Asádova armáda spolu s ruským letectvem. Podtitulek: Námořní válka. Na pevnině zatím Turci s migranty zvolili vyčkávací taktiku, neboť Erdogan chce před dalším úderem nejprve dostat další miliardy eur od Merklové, takzvaně od Bruselu, tedy i z našich daní. Místo toho Turci přesouvají své aktivity znovu na moře. Tento týden přišli s novou strategií, jak se nenápadně vylodit na řeckém pobřeží. Používají k tomu staré nákladní lodě plné migrantů, které nechávají ztroskotat u řeckého pobřeží. Místo doposud vysílaných malých člunů budeme nyní spíše svědky manévrů starých vraků, které se jako invazní plavidla na jedno použití báječně hodí. Řecká pobřežní stráž v posledních dnech zaznamenala několik podobných incidentů, které svědčí o tom, že jde o promyšlenou strategii obcházející již relativně dobře bráněnou hranici na pevnině. O tom, že se válka mezi Řeckem a Tureckem přesouvá stále více na moře, svědčí i vojenské cvičení tureckého námořnictva, které vyslalo k řeckým ostrovům tento týden, tedy minulý týden, 31 bojových lodí. U ostrova Pserimos byl tureckým bojovým plavidlem dokonce přepaden i rychlý člun řecké pobřežní stráže, kterým cestoval na inspekci náměstek ministra obrany Alcibiades Stefanis. Zajetí tureckou bojovou lodí se vyhnul jen díky rychlé operaci dvou dalších řeckých bojových lodí, které turecké útočníky zahnaly na ústup. Kromě cvičení tureckého námořnictva narušují úředně uzavřené řecké pobřežní vody také další turecké vojenské i civilní lodi. Cílem provokací je rozptýlení uzávěry pobřeží řeckou pobřežní stráží, aby migrantské invazní jednotky mohly využít vzniklých mezer v blokádě a proklouznout na řecké ostrovy. Množí se i počty narušení řeckého vzdušného prostoru stíhačkami F-16 tureckého letectva. Podtitulek: Rozuzlení. Turci se prostě rozhodli přenést invazi zpět na moře, což je již po staletí osvědčená taktika Osmanské říše. Prvním signálem bylo loňské vypovězení mírové smlouvy z Lozán, která po skončení první světové války vymezila hranice mezi Řeckem a Tureckem. Erdogan nyní vznesl územní nároky na řecké ostrovy od tureckého pobřeží až k pobřeží Itálie a už v loni zahájil nelegální těžbu plynu v pobřežních vodách Kypru. No a toto, vážení přátelé, myslím to vypovězení smlouvy z Lozán, nejspíš Erdoganovi finálně zlomí vaz, protože právě smlouvou z Lozán bylo Turecko v podstatě vytvořeno, jelikož Sévrská smlouva vymazala Osmanskou říši, ale potom globální zákulisí potřebovalo nějaký bič a hrozbu pro Rusko, respektive pro tehdejší Sovětský svaz, a proto narychlo vytvořili Turecko.
Nejde mu jen o zaplavení Evropy muslimskými bojovníky, tak řečenými migranty, ale v neposlední řadě též o uloupení nerostného bohatství, které leží v řeckých pobřežních vodách. Stejnou taktiku používal při krádežích syrské ropy. Naleziště nechal obhospodařovat islámskými teroristy a potom ji v dlouhých kolonách převážel do Turecka a prodával do Evropy. Obrovské zisky plynuly do kapes Erdoganově rodině a blízkému okolí. Každá mince má ale dvě strany. Vlna vlastenectví, která se vzedmula v Řecku, tolik připomínající situaci u nás před Mnichovem 1938, by mohla být v Evropě obklíčené hned několika hrozbami nakažlivější než chřipkový virus. Není divu, že z toho má Brusel obavy. Před touto imunitní reakcí národního organismu totiž žádná rouška Sorosovým liberálům nepomůže. Tato v uvozovkách nákaza šířící se za časů uměle vyvolané v uvozovkách cholery mnoha dalšími národními státy se jim může stát skutečně smrtící. Bylo by víc než symbolické, kdyby impuls k obnově v uvozovkách normální demokracie bez přívlastků v obnovených a opět suverénních národních státech přišel právě z Řecka. Vzepětí, ke kterému v Řecku došlo, je určitě nesmírně důležité a sympatické a také vidíme, když je to možné a národ se dá dohromady, tak jaké to přináší ohromně pozitivní výsledky, ale nesmíme zapomínat na to, že se to stalo jenom proto, že to bylo Řekům umožněno. No a Erdogan si tady vylámal další ze svých několika ještě zbylých zubů a tyto jeho akce podporují jednak oslabení Turecka a samozřejmě i oslabení NATO, které by se mělo v nějaké dohledné době také rozpadnout, protože jako končí Pax Americana, tak zároveň s tím končí i úloha Spojených států amerických jakožto světového četníka. Teď se podíváme na článek pana Petra Hájka, který velmi zkušeně hodnotí současnou situaci a co je důležité, zaměřuje se i na zákulisní procesy, respektive zákulisní procesy to nejsou, ale protože pozornost lidí je záměrně poutána na koronavirus, tak si lidé neuvědomují, co se ve skutečnosti děje. Dva světy. Jeden právě mizí, další se již vynořuje za oponou. Jde o život. Kolaps? Všechno je jednou poprvé. V totalitě a bez peněz. Západ tuší ruský zázrak. Pozře nás Německo? Všechno dobře dopadne. Ale ne každý. Petr Hájek sice již tuší světlo na konci tunelu, jen si není jist, zda nejde spíše o v uvozovkách ohně pekelné, které nám chystají neviditelné postavy za oponou šíleného představení. Myslím, že to napsal pan Petr Hájek velmi trefně a že se skutečně nacházíme na křižovatce. Tak pojďme na to. Většina lidí nadále sleduje především zprávy o dalším šíření nákazy a čísla nově nakažených či zemřelých nejen u nás, ale všude ve světě. Sledují to, protože nemají volbu. Mnozí přinejmenším napůl uvězněni ve svých domovech, při absenci sociálního kontaktu v zaměstnání, zbývají jim jen média, především ta elektronická, a ta zcela jednotně jedou koronavir, lišíce se jen tím, zda přitom ještě nadále mechanicky útočí na vládu Andreje Babiše, v závorce pod vedením z Německa řízené bruselské agentury na Kavčích horách, všechny ty respekty, reflexy a spol, nebo na nejvýš volí v uvozovkách komerčnější ladění. Média alternativní si většinou tuto agendu rovněž nechala vnutit. Nemohou jinak, chtějí-li alespoň trochu klást nepříjemné otázky, vznášející se nad absurditou, do níž se především západní svět noří stále hlouběji.
Vždyť je to jako zázrak. Najednou všude přestaly katastrofální požáry, ničivé záplavy, zemětřesení jen problikne, aby hned zmizelo. Snad i ty ledovce přestaly tát a jinde zase narůstat. Globální oteplování dostává podpásovky v podobě jarních mrazů, takže i v uvozovkách meteosekce České televize, která měla donedávna každodenní šíření klimahysterie jako základní redakční úkol, v závorce rozlišování mezi počasím a klimatem je už pro ně minulostí, je z toho nervózní. Všechno, čím nás mainstream denně krmil, zmizelo jako mávnutím kouzelného proutku. Jeden by si řekl, jak by ne, když jde o život. A já k tomu podotknu, jeden by si řekl, že pan Hájek poslouchá Pjakina, protože to říká malinko jinými slovy, ale obsahově je to úplně totožné. V minulé relaci podobným způsobem Valerij Pjakin hovořil o tom a vyjmenovával řadu procesů, které najednou jakoby zmizely, včetně třeba toho, co se děje a dělo v té době v Řecku. Tak to je na okraji. Podtitulek jde o život. O život jde pořád. Lidé pořád upadají do nemocí a stále na ně umírají. Nikde v tuto chvíli samozřejmě nenajdeme statistiky zemřelých, v uvozovkách nenakažených. Je jich sice řádově více, ale neexistují. Obdobně jako ty požáry, záplavy, zemětřesení a ledovce. Nejsou, protože se nedostanou na obrazovky televizí, počítačů či mobilů. Umírající na rakoviny, prasklá srdce a cévy, opět obrovsky rozšířenou epidemii tuberkulózy, zemře na ní asi 1,5 milionu ročně, AIDS 750 tisíc, anebo všechny choroby spojené s chřadnutím imunitního systému, především starých lidí. Pokud u toho není visačka korona, přestaly existovat. Vypadá to logicky, protože epidemie nové chřipky plní nemocnice těžkými případy zánětu plic s ní spojenými, samozřejmě především u starších ročníků, neboť je komplikuje změť chorob, s nimiž se mnozí seniori potýkají. Celosvětově zvolená strategie karantén a testování téměř celé populace je nevratná. Zda je správná, si v podstatě nikdo netroufne zpochybnit, protože se okamžitě vystavuje morálnímu ataku, co by potenciální vrah, především starších spoluobčanů. Závorce, autor tohoto textu ostatně sám patří do kategorie zvlášť ohrožených. Je přitom jasné, že neexistuje zdravotnický systém, který by takovouto strategii mohl zvládnout ani v minulosti, ani dnes, ani v budoucnu. Pokus o v uvozovkách rozložení v čase je spíše v uvozovkách hra na akci. V podstatě ti, kteří během nutného promoření většiny populace nákazu vzhledem ke svému zdravotnímu stavu, věku či jejich kombinaci nezvládnou, se v uvozovkách jenom statisticky rozloží v čase do přijatelnějších čísel. A to bez ohledu na případný objev léku, to je v uvozovkách objev léku. Nemocný s pokročilou rakovinou bude i vyléčenou koronachřipkou dále oslaben a zemře, jen se už nebude počítat do koronastatistiky. Jinak řečeno, z hlediska zákona velkých čísel se na úmrtnosti ve světě nic podstatného nestane. Nepůjde o 100 milionů mrtvých jako při španělské chřipce po první světové válce. A přece to kompletně změní svět. Přinejmenším jako první či druhá světová válka. Dnes o tom hovoří Valerij Pjakin opět podobnými slovy. To uslyšíte po 21. hodině v otázkách a odpovědích. A pan Hájek k tomu dodává zázrak. Podtitulek poprvé.
Všechno je jednou poprvé. Tentokrát se například poprvé na čas prakticky zastavuje celosvětová ekonomika, což se nestalo ani za velké krize ve 30. letech minulého století či během zmíněných válek. Vlastně nikdo si teď neumí představit, co to bude znamenat. Debaty o tom, zda půjde o krizi typu V, U nebo L, jsou zbytečné. Fakticky půjde o volný pád. Co je však podstatné, uměle vytvořený, právě tak jako koronavirus. Odhady hloubky tohoto pádu se samozřejmě liší. Je pouze nadevší pochybnost, že něco takového tu ještě nebylo. Už je rovněž jasné, že do hry nikdy nevídaným způsobem vstoupí centrální banky, což je zvláště zajímavé u té největší americké, u Fedu, která je ze značné části v soukromých rukou. Uvidíme pravá kouzla, z nichž masivní tištění nekrytých peněz, takzvané kvantitativní uvolňování, je tím nejobyčejnějším. Všechna ta úvěrová uvolnění, záruky pro banky, fondy i pro korporace, negativní úroky, dary a jistě i něco naprosto nového a zatím neznámého, bude veřejností přijato s vděčností, včetně možné následné dramatické inflace a znehodnocení veškerých úspor. Dojde pravděpodobně k dalšímu nevídanému přesunu majetku od malých k velkým, proti němuž byl ten po říjnové revoluci v Rusku či po takzvaném pádu komunismu v části světa touto revolucí zasaženém jen epizodou. Už proto, že tehdejší bohatství bylo jen zlomkem současného a ve spojení s moderními technologiemi se mocnému v uvozovkách ochranitelskému státu dostanou do rukou prostředky totální kontroly soukromí každého z nás a faktického konce již tak atrofovaných občanských svobod. Zůstane jen výsměch v podobě absurdní mantry, nic neznamenajících a nevymahatelných v uvozovkách lidských práv. Poprvé. Já k tomu jenom dodám, že ale kromě tohoto rozhodně budou brát a už berou peníze i některým velkým hráčům, mafiím a klanům. Opět o tom hovoří Valerij Pjakin po 21. hodině. Pokračujeme. Podtitulek: kolaps globalismu. Mnozí se utěšují tím, že ale také něco získáme. S globalismem je prý konec, rozpadne se nebo podstatným způsobem upraví žalář národů jménem Evropská unie. Historické národní státy opět dostanou větší míru samostatnosti. Demokracie bez přívlastků, v závorce ta v uvozovkách liberální, fraška na lidovládu, může existovat jen jako globalismus. Diktát. Čili demokracie bez přívlastků bude mít šanci na znovuzrození. Prostě se prý vrátíme někam v čase a zkusíme to znovu a lépe. Jenže to není možné. Majitelé základních mocenských nástrojů peněz se nejen nezmění, ale posílí. Neviditelní vládci v pozadí všech jevů budou po této krizi ještě mocnější. Jejich kontrola prakticky nulová. Moc bank, těch centrálních zvláště, bude téměř absolutní, pokud ještě k tomu zmizí hotovost, kterou třeba právě z v uvozovkách hygienických důvodů nahradí jen peníze virtuální, budeme dokonalými otroky, byť ve vlastní zemi. Globalismus prostě nezmizí, pouze se transformuje do méně nápadné podoby. A budou to naši vlastní poslanci, politici obecně, kteří proto budou hlasovat právě tak, jako většina veřejnosti pro ně, protože jíst potřebuje každý a nebude jiná cesta, jak se k naplnění základních, patrně mnohem méně, v uvozovkách blahobytných potřeb dostat. Tak já k tomu jenom doplním, že kapitalismus skončí jako takový liberální kapitalismus a pokud se týká té globalizace, tak ta nezmizí. To je fakt, protože globalizace je objektivní proces. Ale
záleží na tom, kdo tu globalizaci řídí. A o to se právě teď hraje, ke komu my se přidáme. Jestli k těm plánům, které má globální zákulisí, které ale jinak celkově docela viditelně a rychle ztrácí řízení, anebo jestli se přidáme k Rusku, které razí zcela jinou koncepci globalizace, založenou na blokovém uspořádání států, které mezi sebou budou spolupracovat. Pokračujeme v článku. Třetí do roviny, to byl podtitulek. Pokud někdo dočetl až sem, má nejspíš toho pesimismu již plné zuby. Tak zkusme zacílit k něčemu nadějnějšímu. Faktem totiž je, že stále ještě mluvíme jen o Západu. Čínu nechme pro tentokrát stranou. Nejmocnější země planety prochází také svým docela tajemným vývojem a bude vedle Spojených států řídícím článkem světa po krizi v podobě, o jaké můžeme zatím jen spekulovat. K tomu podotknu, že Spojené státy jako řídící prvek hodně dlouho existovat nebudou, protože budou mít co dělat sami se sebou a právě od nich Čína přebírá řízení do budoucna. Jenže rovina je určena třemi body. Tato základní fyzikální poučka plně platí i pro politiku. Právě proto se zhroutil nestabilní v uvozovkách bipolární svět. Třetí mocností může být pouze Rusko s Evropou. V jaké podobě zatím také těžko říci. Vidíme pouze, že Evropská unie je v rozkladu, zatímco Rusko se během krize dostane vůči ní do nevídané v uvozovkách komparativní výhody. Konstatuje to i jinak nenávistně protiruský The Economist. Zatímco i nejbohatší ekonomiky upadly do zmatku a zadlužují se, aby zmírnili negativní hospodářské dopady, ruská ekonomika nevykazuje žádné větší známky paniky, píše List. Ruská ekonomika je méně citlivá na nynější šok, neboť se již posledních 6 let sama izoluje. Konstatuje také, že Rusko nyní disponuje jedněmi z největších zlatých a devizových rezerv světa v hodnotě téměř 570 miliard dolarů, což je 14 bilionů korun, a pomocí digitálních technologií zlepšilo výběr daní. Jeho na pohled riskantní operace s pádem cen ropy může vyřadit jen americké těžaře. Rusko má více než dostatečné rezervy pro příštích několik let. Pokles kurzu rublu navíc omezil škody, které veřejným financím způsobil propad cen ropy. Protože jsou ruské podniky od roku 2014 odříznuty od mezinárodních kapitálových trhů, nezbylo jim než omezovat své zadlužení. Zatímco západní podniky využívaly nízkých úrokových sazeb a brali si nové půjčky, dluh ruského firemního sektoru klesl pod 50% HDP. Poměr státního dluhu k HDP se tak nachází výrazně pod 20%. Rovněž posílilo svou soběstačnost. Jeho sankce na dovoz potravin, což byla odpověď na sankce Západu, podpořily domácí zemědělskou produkci, což vedlo k poklesu podílu dovážených potravin na méně než čtvrtinu. Podtitulek: Pozře nás Německo? Jakého druhu bude v uvozovkách konvergence Ruska se zbytky toho, co zůstane po šíleném experimentu zvaném EU, lze opět zatím jen těžko odhadovat, ale že k něčemu takovému dojde, je téměř jisté. V podstatě jedinou alternativou by byla válka, na níž ovšem Západ nyní nemá, respektive znamenala by jeho sebezničení. Jak se také píše v citovaném článku z britského The Economist. Rusko je chráněno před externími šoky a zahraničními nepřáteli, protože má moderní zbraně a zlaté a devizové rezervy.
Je velmi pravděpodobné, že půjde o nějaký druh spojení primárně s Německem, možná i Francií. Nejčernější sen, toto spojení s Německem a Francií, nebo jedním, nebo druhým, nebo oběma, je nejčernější sen britských a amerických v uvozovkách politických vědců již téměř 150 let se stane skutečností. Tato ruská Evropa v uvozovkách by totiž ovládala v uvozovkách světový ostrov a podle v anglosaském světě stále platné Mackindrovy teorie by tím v uvozovkách ovládla svět. Že by ovšem právě tohle v uvozovkách přenastavení chtěli dopustit ti, kdo celou krizi připravili a vyvolali? Ne, spíš jde o to, že žádný plán nikdy nevyjde a tenhle se jim už v mnoha ohledech vymkl z rukou. Přesně, souhlasím. A pokud jde o nás, v České televizi se již o naší republice otevřeně mluví jako o 17. spolkové zemi. To si myslím, že nehrozí, že teď momentálně jsme skutečně pod Čínou, ale záleží na tom, jak to celé dopadne pochopitelně. Podtitulek: Ještě žijeme. Nikdo si toho moc nevšímá, protože zatím vytřeštěně sledujeme narůstající počty nemocných a zemřelých, bláznivé hádky o rouškách a respirátorech, útoky na Andreje Babiše, jehož výkon je odhlédnuto od všeho ostatního manažersky fenomenální, a komické pokusy zdecimované opozice prokazovat se prostřednictvím obrazovek ČT jako stále existující a fungující pátá kolona Bruselu. Zatím míříme spolu s unijním Titanikem vzhůru dolů. Ten rachot by nám však neměl natolik zastřít realitu, abychom nevnímali, že za kulisami hroutícího se západu se již vynořuje nový kontinent. Jen když si toho budeme všímat, máme šanci, abychom na něm neskončili pouze jako otroci s ještě horšími podmínkami, než byly ty dosavadní. Ještě ale žijeme a proto doufáme. Náhoda neexistuje a nejméně ze všeho je jen v uvozovkách shoda okolností, že se toto nevídané divadlo odehrává právě ve dnech a týdnech, které předcházejí velikonočnímu zázraku z mrtvých vstání. Prostě všechno dobře dopadne, ale jen pro mnohé. Tak to nevím, ten závěr, jak pan Hájek myslel, jestli skutečně, že to dobře dopadne pro mnohé, čili pro obyčejné lidi, anebo jestli se spletl a chtěl napsat jen pro nemnohé, tak to skutečně nevím. Nicméně ten článek je velice pravdivý v tom, že opět odhaluje to, oč jde především v současné době. Kapitalismus končí, liberalismus končí a hroutí se. To všechno bude doprovázeno ekonomickou, hospodářskou krizí a celý svět se přeformátovává. No a zdá se, že do bot začíná téci už i ruským oligarchům. Dnes na hlavních zprávách vyšel článek pod tímto titulkem. Mária Zacharovová tvrdě skritizovala oligarchy, kteří v panice stěhují své rodiny ze zahraničí a žádají o pomoc vládu. Tak přátelé, to je konkrétní dokonce i u nás, respektive na Slovensku, oficiálně vydaná informace, která svědčí o tom, že procesy jdou, jak mají. Nejen obyčejní lidé, ale platit budou i ti bohatí. A když zaplatí a vrátí majetek, který nabyli nepoctivě, nebo alespoň jeho velkou část, tak se možná mohou i zachránit. Tak zhruba bych to asi viděla. K nám to pochopitelně dojde o něco později.
jdeme na ten článek. Říká se, že přátelé se poznají v nouzi. V těžkých dobách se jasněji zjišťuje, kdo je kdo. Epidemie koronaviru sice není válkou, ale je to také poměrně hrozivá a nebezpečná situace. A v tomto období se zjišťuje, kdo je zbabělec a kdo je odvážný člověk, kdo pomáhá lidem a kdo kašle na ostatní, kdo je odborník a kdo je amatér. Povaha a vlastnosti člověka i politiků vyplavají, nebo tedy vyplavou na povrch. Mnozí se i mění. Na jednu z proměn poukázala i mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová. Podotkla, že dlouhá léta, když bylo všechno v pořádku a život byl lehký, bezpečný a bezstarostný, mnozí zbohatlíci delší období žili v zahraničí, posílali tam děti. Na studium tvrdili, že život na západě je lepší než v Rusku, přirozeně s jejich miliony. Situace se změnila, celý svět atakuje pandemie koronaviru a pro ruské oligarchy život na západě hned přestal být bezstarostný, lehký a hlavně bezpečný. A momentálně si vzpomněli i na to, že mají nějakou vlast, jakési Rusko, zemi jejich původu a houfně začali utíkat zpátky. A přitom žádají o pomoc ruské orgány, především ministerstvo zahraničí. Mária Zacharovová zdůraznila, že nejvíc Rusů utíká z Velké Británie, volají na ministerstvo zahraničí, hovoří nebo mluví o hrůzostrašných historkách a žádají o pomoc, prosí, aby jim pomohli vrátit se do vlasti. Hned si vzpomněli, že nějakou mají. Uvedla, že na ruský diplomatický rezort se obrátila například jistá bohatá rodina, která požádala, aby jí pomohli poslat do Londýna soukromé letadlo, které by dopravilo jejich syna zpátky do Ruska. Na otázku, proč tak z ničeho nic chtějí vrátit syna zpátky, rodiče prozradili, že je ve Velké Británii v souvislosti s koronavirem totální chaos. Britské orgány a lékaři nedokáží ochránit své občany a tuplem nevědí a vlastně ani nechtějí, nebo neumí a vlastně ani nechtějí pomáhat jiným lidem, kteří žijí ve Velké Británii. V Anglii nám vynulovali zdravotní pojištění, nedodržují žádné závazky, test stojí 450 liber, jen do Ruska, citovala Zacharovová volání o pomoc jisté oligarchické rodinky na své stránce na Facebooku. Poměrně tvrdě reagovala na panické nálady a přání vrátit se do Ruska lidí, kteří přednedávnem kašlali na svou vlast. Dlouhá léta vás balamutili a vodili za nos za vaše peníze. Vy jste dovolili, aby vás klamali a zlatem platili za hnití, za iluzi, namísto toho, abyste podporovali svou zemi a svůj lid, který s titánským úsilím, trpělivostí a láskou obnovoval stát po rozpadu Sovětského svazu a kolapsu 90. let. A teď vám v mnoha zemích, do kterých jste přinesli své peníze, kupovali nehnutelnosti, čili nemovitosti a budovali biznis a teď vám tam ukázali dveře. Řekli vám tvrdě a bez emocí, nic osobního, je to jen biznis. Sarkasticky podotkla Mária Zacharovová. A teď jsou řady na světových letištích a všude křik. Jsme občané Ruska. Opravdu? Podle zákona jsme občané, prohlašují a svoukávají prach z ruských pasů. Tak buďte tak laskavi a začněte si od základů, od úcty k zemi a jejímu národu, podtrhla v závěru svého ostřejšího komentáře mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová. Článek napsal nebo přeložil Eugen Rusnák. Vážení přátelé, to nás čeká také, o tom jsem hluboce přesvědčená, s určitým zpožděním se to stane. Jinak v tom Londýně to už před časem, to je tak 2 roky, kdy začali
zastavovat nebo obstavovat účty určitých bohatých rodin. Nejprve se o tom mluvilo, potom se o tom už mluvit přestalo, takže to je proces dlouhodobějšího charakteru. No a jsem zvědavá, jak to všechno bude pokračovat. Myslím si, že můžeme z Velké Británie očekávat opravdu velký počet spoluobčanů. Mezi nimiž budou i ti, kteří šli za svobodou, protože se tady měli úplně totálně špatně a vy jistě víte, kam mířím. Kromě nich ovšem přijdou i lidé, kteří mohou pomoci s budováním naší vlasti. Tak uvidíme, jak se to celé bude vyvíjet, ale prozatím to vypadá takto. Kromě Itálie, kde, jak nejspíš víte, vážení a milí posluchači, hrají na ulici Stlampačů ruskou hymnu, nebo minimálně jednou ji hráli, protože se objevilo video, ze kterého to bylo jasně patrné na Facebooku a lidé si to teď mezi sebou rozesílají, tak kromě toho ale Rusko pomáhá i Venezuele. Na Reuters vyšel článek dnes, myslím, ne, 28. března. Rosněft prodalo podíl aktiv ve Venezuele ruskému státu. A zřejmě jsou to tedy aktiva vztahující se k ropě. Prodali to nějaké společnosti, která nemá jméno, tady je napsáno unnamed, nebo možná kterou nejmenovali, ale ta společnost je 100% vlastněná ruskou vládou. A to je skvělý tah, protože tím významně ulehčili Venezuele, která byla pod obrovským tlakem ze strany USA, co se týká teď té cenové, ropné cenové války. Rusku zkrátka roste reputace a zcela zaslouženě, protože tentokrát opět, nebo ne tentokrát, ale opět zachraňuje svět a v tuto chvíli především Evropu, ovšem pouze za předpokladu, že o to Evropa bude stát. Zdá se, že Itálie v tuto chvíli o to opravdu stojí. Jenom ještě poznámka, viděla jsem video, ale nemohla jsem ho shlédnout celé, protože je to v ruštině, tak jsem to nechala na později, ale je to komentář k tomu, že ve Francii v nějakém tisku, v nějakých novinách už vyšel článek nebo vyšlo více článků o tom, že by Francouzi také velmi ocenili pomoc z Ruska, podobně jako se to děje v Itálii, ale tyto hlasy, že prozatím zůstávají přehlušeny mainstreamovými periodiky, která hlásají pravý opak, ale Francouzi si již velmi dobře všímají toho, kdo opravdu pomáhá a situace ve Francii rozhodně také není jednoduchá. Možná, že je otázkou času, kdy nějaký další stát požádá Rusko o pomoc. První tedy byla Itálie. No a že se dějí velké věci, toho si všímá i Zdeněk Zbořil, který se k tomu vyjádřil v článku z 26. března. Článek vyšel na Prvních zprávách. Zdeněk Zbořil, Ruslan na velké hedvábné cestě. Něco z historie. V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout jméno Ruslan a velkou hedvábnou cestu. Co vy na to, pane Zbořile a pan Zbořil? Kritici, někdy až příliš bojovní, ruskočínské geopolitické koncepce velké hedvábné cesty a jižního pásu prožívají v těchto dnech hořce tragické chvíle. Musí přihlížet, že z Čínské lidové republiky do Evropy vede letecký most, který zásobuje Evropu sjednocenou nebo tu ostatní zdravotním materiálem, který ani soudržná a solidární Evropská unie
nedokáže soudruhům v Evropě poskytnout. Jeho délka je nejméně 10 000 kilometrů a proto některá letadla vyrobená pod kuratelou západních hodnot nemohou tuto vzdálenost jen tak překonat. Nejen proto, že by riskovali poruchy na své elektronice, ale i z hlediska leteckého provozu jsou pro ně nezbytná mezipřistání, která má všemocné letectvo NATO, anebo spíše Spojených států, sice pod kontrolou, ale z hlediska přepravy potřebného materiálu. Teď je tady čínsky něco po nějaké cestě v čínštině, neboli Silk Road, čili hedvábné stezce, pomoct neumějí. Redaktor, nikoho asi nepřekvapíme, když budeme hledat v historickém okénku něco z minulosti, co by nám dovolilo alespoň na několik malých chvilek, které nemusí být ani o demokracii, vzpomenout si, zda už někdy ve světových dějinách se něco podobného, kromě osídlovacích vln a útoků barbarů na Evropu, odehrálo a o čem bychom se z této minulosti mohli poučit. Boeing 747-8F nebyl k dispozici a tak se na letecké trase mezi Čínou a Pardubicemi nebo Prahou objevil původně sovětsko, nyní rusko-ukrajinský Antonov AN-124 Ruslan, dnes v majetku soukromé snad ukrajinské společnosti se státními znaky Ukrajiny. Zapomeneme-li na další letecké spoje mezi Čínou a Českou republikou nebo Evropou, neměli bychom opomenout, že jméno Ruslan v anglickém prostředí přejmenované na Kondor v sobě skrývá několik historických významů, které i v České republice by snad mohly ještě být srozumitelné. Redaktor, snad obavy Ministerstva školství České republiky, ředitele BIS a sběratelů obskurních historických dat, kteří chtějí dokázat, že se v České republice vyučuje a vzpomíná na ruské dějiny v uvozovkách po sovětsku, nevyvolá bouři, když si řekneme, že v letošním roce je 200. výročí dokončení poetické pohádky Ruslan a Ludmila a její autor Alexandr Puškin nebude uložen nějakým zpravodajským negramotou do výroční zprávy své skoro v uvozovkách nezávislé ziskovky jako extremista. Pan Zbořil, rusky píšící autor si vybral vymyšlený nebo smyšlený příběh Ruslana a Ludmily z doby vlády stejně neexistujícího knížete kyjevské Rusy Vladimíra, jasného slunéčka, jejich zmařené svatby, úkladů čaroděje Černomora, odmítnutí chazarského chána Ratmira a dalších nápadníků Ludmily. Ruslana sice na čas okouzlí 12 krasavic, ale nakonec vše dobře dopadne, chrabrý Ruslan přijde do Kyjeva, nepřátele pobije a spící Ludmilu probudí čarovným prstenem. Když historický kyjevsko-ruský kníže Vladimír přijal v 10. století křesťanství a později byl prohlášen za svatého, zahájil christianizaci Rusy, která má ve svých dějinách skoro stejně tolik bílých míst jako dnešní spory mezi Ukrajinou a Ruskou federací o tom, kdo má na Krymu, kde byl svatý Vladimír pokřtěn, vládnout a Rusům tam žijícím poroučet. Ruslan, který osvobozuje spící krasavice a jeho příbuzní, létají po trasách hedvábné cesty nejen do střední Evropy, ale i do Itálie. Je symbolem, kterému vševědoucí Evropané přestali rozumět, stejně jako Puškinově lehké ironii, kterou skrýval do svých veršů jako politické memento. Takže vážení přátelé, o tom je ten, jak to říkal pan prezident, velkokapacitní letoun Ruslan, který je připraven, v té době byl připraven, od té doby už přiletěl a který bude vozit pomoc. A tou spící krasavicí
je Česká republika a Slovensko, ideálně Československo a další země, v tuto chvíli rozhodně Itálie. Uvidíme, jestli, jak to bylo, jestli ten prsten čarovný bude fungovat tak, jak je potřeba probudit, se potřebuje kompletně celá Evropa. Potřebujeme obnovit své národní státy a potom společně spolupracovat na bázi přátelství. To je to takzvané blokové uspořádání bez toho, aby jeden stát parazitoval na druhém. A to též je potřeba, aby se dělo uvnitř těch společností, aby člověk člověku byl bratrem, nikoli blkem. Myslím, že tyto cíle jsou naprosto dosažitelné a dokonce myslím, že k nim dojdeme tak, jak tak. Otázkou je jenom kdy. Pokud nepochopíme a neuchopíme příležitost v pravý čas a nepřidáme se k Rusku, tak Rusko bude osvobozovat Evropu a další státy delší dobu. Je tady jasná analogie z druhé světové války. Vzpomeňme, koho jsme tehdy nepožádali o pomoc. A mohlo to, bylo bývalo, možná dopadnout všechno jinak. Ta cesta k osvobození potom byla strašně dlouhá a stála miliony životů. Dnes už to tak drastické nebude, není horká válka a nebude snad už horká válka, ale čas hraje roli. A oběťmi tentokrát by zřejmě nebyli ruští vojáci jako tenkrát, ale mohli by to být právě lidé, kteří místo, aby znovu vytvářeli hodnoty a spravovali, co předtím se jim podařilo ztratit nebo nechat rozbít a podobně, tak místo toho mohou úpět v systémech, které budou v zásadě protilidské, i když budou třeba lepší než ty představy, které jsme měli ještě donedávna a ještě donedávna byly zcela reálné, kdy kromě biorobotizace lidí navíc ještě hrozily různé ty Kalergyho plány a podobně. Teď je potřeba, abychom dávali stále více a jasněji najevo, jakou chceme společnost. Znovu upozorňuji na to, že tady nejde a priori o Rusko, ale o to, jakou společnost chceme mít, a to Rusko dává jasně najevo svými činy, nikoli řečmi, ale svými činy, že vytváří lidskou společnost založenou na solidaritě a spolupráci a v pravém smyslu toho slova přátelství mezi národy. To Rusko to dokázalo už mnohokrát za posledních, dejme tomu, 5 let. Teď pomáhá v Itálii, znovu pomáhají Venezuele, té už pomáhali i předtím, když tam byla ta situace zamotaná okolo puče. Nedávno Rusko odpustilo dluhy mnoha africkým státům a bylo uspořádáno fórum, teď si nevzpomenu přesně, jak se to jmenovalo, myslím, že to zhruba před rokem nebo loni v létě proběhlo v Petrohradě, kdy byla nabídnuta spolupráce a opět pomoc africkým státům. No a o Sýrii snad ani nemusím hovořit, jakým způsobem tam Rusko pomohlo a udělalo pořádek. No a tím pomohlo zároveň i celé Evropě, kterou díky zásahu Ruska v Sýrii nemohli nechat zaplavit migranty tak, jak si globální, tehdy ještě jeli v jednom šiku globální elity i státní elity USA představovali, a tím zabránili obrovskému krveprolití, mimo jiné také, i když nevíme, jestli toto krveprolití je zcela zažehnáno, co se týká západní Evropy, ale budeme samozřejmě všichni doufat, že ano.
Takže je teď na nás, abychom hovořili o tom, jakou chceme mít společnost, protože po koronaviru bude společnost zcela jiná a teď je tady otevřené pole působnosti, respektive se pomalu otevírá a v této době my bychom měli zvednout hlas nikoliv na nějakých demonstracích, ale spíš o tom hovořit s lidmi, psát o tom e-mailem, lidem dávat odkazy na různé články nebo případně třeba i na naše rádio, kde se o tom hovoří. Můžete psát svým poslancům a zkrátka dobře dělat cokoliv vás napadne, ale je důležité teď, abychom začali intenzivně pracovat. Jako jsme intenzivně pracovali, když jsme varovali před Kalergiho plánem a před invazí migrantů a jak vidíte, tak toto se podařilo, klepu to, ale podařilo se tomu zamezit alespoň prozatím a rozhodně v širším měřítku nebo v tom masovém měřítku, jak to ty takzvané elity plánovaly. A vážení přátelé, rozhodně, sice Rusko proti nám tady je ohromné, ale věřte tomu, že každý hlas a každý správný čin se počítá. Skutečně se počítá, protože nakonec rozhoduje to, čeho je celkově víc. A víc prostě bylo lidí, kteří si přáli a také nelitovali ani času, ani peněz, aby proto něco udělali, aby ta situace nenastala. Tak nenastala, alespoň prozatím. A teď musíme pro naši krásnou vlast udělat totéž, co se týká našeho dalšího směřování, abychom opravdu nespadli z bláta, nebo tedy z deště, buď z bláta do louže, anebo z deště pod okap. Uvědomme si, nic proti Číně nemám, znovu to opakuji a buďme rádi, že Čína pomáhá a myslím si, že dokonce ani z Číny se nestane takový slepý vykonavatel rozkazů někoho, kdo vládne v pozadí. Nicméně Čína teď nahrazuje Spojené státy americké a Velkou Británii. My jenom dostáváme nového hegemona a jenom díky tomu, že se nepodařilo zničit Evropu přívalem migrantů, tak jenom díky tomu je teď umožněno jednotlivým státům Evropské unie, aby pomalu znovu nabývali své suverenity a začali se obnovovat na základě, na bázi, nebo i jejich ekonomiky a vůbec život, celá ta společnost na bázi národních států, takže získáváme zpátky svoji suverenitu, alespoň částečně, ale pořád Čína je nástupce Spojených států a Velké Británie, to mějme na paměti. Ještě jeden velmi zajímavý a velmi zdařilý článek mám pro vás připraven. Perspektivy posttraumatické ekonomiky. Napsal Stanislav Voska a zveřejněn byl článek 28. března na serveru prozítřek.cz. A jak se tak dívám, tak nejen, že kvete jíva, ačkoliv tedy nám sněží nebo v noci nasněžilo, tak ale náš čas se naplnil. Dáme si písničku a následuje Dynamit, kdy s Martinem Dukátem se těšíme na vás a na vaše telefonáty, na to, že si opět hodinku společně popovídáme a v rámci Dynamitu vám ten článek přečtu. Hezký večer.